Já vás zdravím lidičky, máme tady Hyundai Tucson, rok výroby 2020. Chtěl bych vám ukázat vlastně vymazání servisu nebo nějakého servisního intervalu. Takže zmáčkneme tlačítko jako při nastartování, ještě do jedné polohy, rozsvítí se kontrolky. Tak, teď si tady najedeme na tu knížečku a jedeme na ozubený kolečko a pak šipkou si najedeme na servisní interval, potvrdíme OK, což znamená zmáčknutím, a vlastně u tady toho máme to tím, že podržíme dlouze OK, což potom naběhne vynulovat čas a vzdálenosti na ano, potvrdíme a mělo by to být v pohodě. Já už jsem to právě dělal před váma, bohužel, ale když to vyzkoušíte, tak bude to všechno tak, jak to mám já. Takže děkuju a u dalšího videa se zase mějte hezky. Ahoj.